Já jsem jako furt doufala, že to všechno je jenom vtip, že prostě se zbudím a další den všechno bude v pořádku. Tak to vzpomíná maminka malé Elišky na okamžik, kdy se krátce po porodu dozvěděla, že její dcera není v pořádku. Tehdy byla skoro dítě, bylo jí 19 let. Když ji doktoři uchopili a jak se ty děti otáčí, aby jakoby lapaly po dechu, tak vlastně jí utvořili puchýř od kolena až po nár. Miminko poslali lékaři na vyšetření do plzeňské nemocnice a maminka za ním i hned přijela. Na svou holčičku však nesměla ani sáhnout. To bylo co jakoby tak těžké jakoby psychicky jako koukat na ostatní maminky, jak se tam chovají ty miminka a tak. Doktoři měli velmi brzy podezření, že holčička trpí nevyléčitelným genetickým onemocněním epidermolysis bullosa, kterému se laicky říká nemoc motýlých křídel. To proto, že kůže nemocných je křehká jako křídla motýla. Jedná se o nemoc pojivové tkáně, při které vznikají špatně se hojící puchýře na kůži i sliznici. Proto Elišku odeslali na specializované pracoviště do Brna. Pak jsme přijeli za ní, to bylo úžasné, to bylo poprvé, co jsem mohla pochvat. To bylo krásný. 6 týdnů se rodiče učili, jak se mají o svou nemocnou holčičku starat, jak ji přebalovat a taky ošetřovat puchýře i rány. První přemaz byl zničující, to jsem se vlastně strašně sesypala. Vlastně jsme to odekryli a teď on tam měl nový obrovský puchýř a já si říkám, tyjo, a teď co budu dělat? Takže klid, klid. Tak jsem to tak nějak rozdechávala a říkám, musím, musím. Ošetřovat miminko s odřenými puchýři po těle bylo opravdu hodně náročné. Táta vlastně Elišky držel a já jsem prostě ošetřovala a ona strašně hrozně moc s námi bojovala. Eliška rostla. Začala chodit a taky padat. Měla velké odřeniny a puchýře se jí tvořily mnohem více, než když byla ještě miminko. Maminka se věnovala hlavně své holčičce, tatínek zůstával poněkud stranou. A tak nakonec zůstala na starost o nemocnou dceru sama. Několikrát denně jí ošetřuje rány i puchýře. Stane se někdy, jako, že když se tam utvoří puchýř nebo něco, tak ten více nereaguje na to, že to vyvrhává, že jako to neprojde, ale vyvrhává to ven, že se dáví. Víc tu maminka puchýř ošetřit nemůže a tak je jídlo pro malou Elišku často velmi bolestivé. Holčička má problémy i s nechtíky. Eliška už nemá maliček na nožičce, to vlastně tam jí chybí úplně nechtík a tak nějak se jí deformuje už i palec na ty stejné nožičce. Péče o Elišku je velmi náročná, jak fyzicky, tak i psychicky. Maminka paradoxně novou energii často získává od své nemocné dcery. Přijde, obejme mě, řekne, jak mě hrozně miluje, tak jak dává mi strašně moc energie. Maminka nakonec na péči o svou Elišku sama nezůstala. Vdala se a manžel jí hodně pomáhá. Už vidí, jakoby, co to všechno obnáší a jako čím si musíme procházet každý den. A ví, že prostě, když už toho je hodně, tak prostě jde ke mně, obejme mě, řekne, jako, že mě milá, že jsme tady na to dva a že to spolu zvládneme. Takže to je hodně velká podpora. Mladá maminka se velmi brzy přesvědčila, jak důležité je v životě zdraví, které vždycky vnímala jako samozřejmost. Svou dceru nesmírně miluje a věří, že se najde lék, který tuto krutou nemoc alespoň zmírní. Je to její největší životní přání. Eliška je pro mě všem. Dala bych za ní i můj život. Kdyby mi někdo řekl, jakoby, když dáš svůj život za malý, tak prostě ho dám. Prostě nevím, jak to popsat. No. Je to nepopsatelné. No.